Tam si spravil, oni mají barel. Crack. Kámo, ta dostala jak smí. Počkej, asi nám díle. No tak jí dorazili. Crack. Dead. No a dělám skopičeme. Špína jedna. Přesně. Kde je? Co jsem mu dal tam, to je nejlepší pro mě se fakt. O, oni se tady zavolali. Oni se tady pro nás zavolali Hilo Drop. Ojojoj. Tady mám ping 250. Tak čau. Kolik si toho zavolali? No a co dělají? To jsou týpci? Ne, co dělá moje Wi-Fi. Jo, jo, vidím je. Co, koho? Wi-Fi? Tady jsem, tady jsem. Jo, vidím je. Crack, 20 do bílý. 150. Jak jsi šel pro ten dropí? Oni mají toho, kámo, bota. To zabijem, ne? Vlastně. Pernul. On to, ježiš, to je srap. 20 do bílých. Nok, ty vole, na to... poslední náboj. Já jsem mu zničil grappler, ale ne grappler. Pet. Přijdu je hrát, to ještě. No to je ten bod, ne? No, kde má teammate? Jo, dodělaný. Nemám moc na... Tady hráč. Ne. Dobrý. Nemám moc nabojů do broky, já mám 7 a takhle do leverky, to je fakt. Já mám 8, světí na 5, já taky mám. Děkuji. Ano. Příště za to nějaké penízky, jo. Ha. Tak to jdete do pitana. No, tak to mě pěkně vraťte. No, ne, ahoj. Ale se vezmu. Já se jdu proletět s vlkem. Proletět? A nebo ne, já jdu najít tu mrtvolu. A já ti koupím klidně sniperku. To zatím asi nepotřebuji. Tak klidně koupím. Vezmi si jich, já bych tě už koupil. Aha, tak já se vrátím, já teďka hledám pozůstatky. Takže já chceš aspoň náboje do sniperu, jestli máš. No, právě že nemám. No tak tady máš 53. Co, tak 50. já už běžím, ale já musím najít tu mrtvolu. Já jsem to tam úplně vykoupil. Kam on spadl na strom prostě, kámo. Tak proto jsem ho neviděl. A za mnou běží nějaký cizí vlk, který mě chce zabít. Tak to je ale dobře. No to je. Už tam jdu, jenom zničím tady ten strom, vezmu si pozůstatky z toho pozmeta. A už běžím. Já nevím, proč s tím jsem nekomfortní tady. To já taky, v této hře vždy. No. Jo, to je náboju, ale Davídku, tady to jsem už říct, tady máš 32, nebo... kámo, 32, vem to. No však si to půjdeš mi zásobovat. Nebo si ještě říká povyk. Povyk. To se taky říká. Jsou slova. No třeba můj ping je teď povyk takový, no. Jo? No já mám 250. Tak to je návykové. Nedává to moc smysl, co jste teď řekl. Ano, je... A-a. Našel jsem já, návykovou teď... čestu, ze které mi padla návyková leverka. Já mám návykový ping. To si víš, co jsme už dlouho neřekli? No. No, tak jsem to zapomněl, počkej. Teď mám takto furt pojmenované. Ne, tak nemám. Jo, vím už, podvrcholní. A jo, podvrcholní, to jsme vyhráli. Ty vole, já si to myslím. 23. Kámo, crack, Travis. Jo, má bublin. On jde úplný bubli fuk, týpek. Ty vole, jak riskuje, no. Jak provokuje, on si dává prostě na openu healy, chápeš? Jinou jsou oba. Počkáme, až jim zmizí bublina a pak dostanou bídu. Oni mají další. Ty vole, to je hajzl tam. Já jsem se tam střílel, prostě úplně ready. Já bych mohl k ním vyjet nahoru, ale já nevím. Aby se z toho nestal návyk. Z toho výjíždění nahoru. Kde jsou? Davide! Davide, to je povyk. A ti daně nok. Já vím, vím. A druhý má malo. Dři. Nice. A to asi beru. Fú, tahle hra, to je povyk. Kde je ta druhá? Tady máš tu AR. Kámo, ten je hlud? O ne. Já mám strašně málo, počkej, já se vrátím. Neopojď za mnou.
On to nic nepovídal, vrašnou, no, kosa. Dau, no. Ale koza tam je sám, jasně, to rostl, no, ale už tam je ani vyvyslel se. Jo. Nice. Sráč. Přesně. Sráč, jarabáč. O, tak to brok jsem vyvyslel. Je tu rybu? Je to možné, a kam šel ten druhý? Ty máš, nevím, zrovna se. Dobrá. Reboot je, počkej, kde je no, asi tady, no. A není to návyk? Nebo snad povyk? Víš mi reboot návyk. Ale víš, že z rebootování přímo u týpku by se mohl stát povyk? Tak pojď sem. Jo, tak ten se znáší. Znáší. On je reboot, no. Nebo počkej, nebo nejde to jeho teammate? Týpek tu je. Chci být žít. Zabije, pojď, bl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 
sada. Počkej, to je ten teammate, ne? No, vypadá to tak. O, počkej, ne, jsou to dva, tož to není na teammate. To jsou... Stejný skin, ne? Z tohle se stává velký povixi za těch hráčů. Ještě mají bazu. On ho healuje tu hnusnou skurvenou. No. Že mám very good nápad, běž na ten balon. A zrovna. Takže 2, 2, 1, to je hardcore už všechno. To tam asi nevrazí. Tam nejde stavit. Ale nebo tohle. No. Wow. Tak, a já mám tvoji kartičku vlastně. Ano, svoji rebootku. Nechá, budu ten týpek. No jo. To je prostě Tomáš. Tomáš jedno. Tak. Jde na tu pevnost. No já jsem zdrhnul jako. Pajík. No pojď, pojď za mnou. Vyšleš úplně absolutně mimo storm. S ním mohle aspoň matro, daj vám. Jak ty, kamoši, ty máš 100 000 matro. Ty jsi moc povykový, jak utíkáš. To jsou ty vši. To bylo vrcholný. Já vím, že tam jsou. Ale no, já už zdrhám. Jakože zase zpátky. Já zase jenom. Zase zpátky. Jo. Jo. Kde je ten trezor nějaký ještě? Nevím. Počkej, tady je maximálně. No, bo tady. Si to stihneme tomu tvému. Počkej, kde je ten tvůj? Tady. To bychom mohli actually stihnout. Což já mám ještě spray, nevím. Protože to je povyk. Pohoda, javoda, ne? Ruška, malina, co to? Splaše. Dví, pak bych sem požadoval matro a náboje do AR-ka. AR, ano. A to prostě zlaté prase, zabíjel. Prase, kámo, tak. Můžu ho pak zabít? No, jako jo. Ale ne, jenom, jako jenom, že si to ty... Já to už bude brát hodně, ne, ta zóna, to už bude podvody, to asi nepřežím. No, asi ne. Tak já ti nechám svého bratra. A já ho nemůžu zabít. Jestli to chtěl zabít. Tak já ho zabiju nějak na fall. No jako jestli si chtěl dobít tu chrom, tu věc, víš. Tak co s ním uděláme? No, mohl bys mi ten matra naboje. A po mě už nechci šíří. Už jsem mu ubral. On třeba chcípne na stormu. Počkej, kde jsou? Jo, Rave, ty jsi mu dal úplně povyk. No, já potřebuji naboje. Dám ti, do čeho potřebuješ? No, počkej, já si zkusím si do toho procesu, budu mít hodně. 160, to se dá. A potřebuješ třeba matro nebo tak? No matro, tyjo, ten type měl i dost matra, dej mi třeba aspoň dřevo trochu ještě. Tak jo. Náhodou. Tak pojď tady. Chalame, jeden. A nějaké náboje potřebuješ ještě? Ne, dobře. Jo. Já nevím, jestli mám vzít Guganu nebo... No jo, very. Okay. Bude se hodit, Davide. Jako mám jenom jediný heal, jo. Já když tak mám spray ještě. Jsou ne, tady. On se zrovna pohnul. To je návyk. Jo, to je sum. Kam to je Red Bird, no? Pojď třeba ti něco, pan... Hej, leverku, nechceš leverku fialovou? No, zlatou prime shotgun. Máš zlatou prime, a jo, vlastně. Nechme ho halit. No. A mám je oba. Ne, nemám. Jo, mám. Mám dvě zvířata. Ne, nemáš. Co? A dej ve, a ven, a vypadni z té hry, to si posra. Vlček je lepší, vlček. Vlček je lepší. Ale jako chápeš, to bylo zlaté prase, jak na Vánoce, chápeš, ty blbe? No, já jsem potřeboval. Kámo, tohle chceš, ale tohle chceš. A jo.
Já jsem teď udělal takovou radost, Davide. Úplně jsem happy jak dva krepy. Lape. Jenom jo, no tak to si beru teda. To tak jsem čekal, že budeš více happy. Já čekal třeba jako tak slon. Tak jsem šťastný jako Tomáš. Tak to jo, to jo, hej, tam je typek. Počkej, jak se... Jo, Vláček Tomášek, to je, ne? Vláček, jo, to vím, no. To je... To je ale trash. Nebo ale mě... Trakturek ze Turek, vehehehe. Já jsem osedal, nechci jen tvojeho vukna, sorry. To nevadí, klidně si ho nech, já už ho nechci. Teď už je můj. Ne, a zase, vole. Chce to ono, hej. Schoj se, schoj se, schoj se, schoj se. Já. Oni okay, budou útočit, Davide. Jdem jim dozadit. Já nevím, pojďme pod most, tam se mi líbí. Jo, to tvůj živel. Ano. Tam já knock, rád bydlím. Knock, knock, knock. Da. Na věži. Jak nice. Nějaká princezna. Davide. Posvíkám jí, ne? Výborně. Kolik jsi jim ubral? No bacha, nic. Bacha, ještě na tamto. Na kterého? Na ty píče. Ty píče? Pojďme na hra, až trošku. Jo, už jim dávaj. Jo, jo, jsou dead. Oba dva v kuni. Za stromem. Kde jsou, kde jsou, kde jsou. Yeah. Oh shit. Jako je to už extrém. Jeden je dole a jeden je tam. O ne. Dostal jsem trochu, dostal jsem. Bude teďkom fight Gugan. Tam jsem nepřebíl. Počkej, počkej, já si je trošku obejdu. Já mám tak trošku. Tam jsem zase nepřebíl, se nechce přebít to zbraň. No zdá, dostal 130, to je full, knock. A tam ten dostal. Který? Tento. Máš Kuganu ještě? Jo, spraju. Bylo tam, je dobré. Ještě přebiju. Aha. Mhm. Je nahoře? Kde? A nebo? To už ho vidím, kreklej. Je určitě se mně. Kde? Kde? Jo, dostal ještě. Je, nice. Zajímá. Very nice, very nice. To byla hra. A i bez vortex to šlo, víš. No, easy. Ahoj, Davídku. Ahoj. Ahoj. Jak jsi užil tuto hru? Tam je dobré, ale bez korunky. Já jsem chtěl už 40 vin. Já jsem teď našel jednu tu korunku, no. Jsem ti mohl dát.